Jaký film sledovat? Pokud nevíte, co dělat večer, možná jen nevíte, na jaký film se podívat. Pak mám pro vás skvělou nabídku. Využijte aplikaci, jaký film sledovat. Film What Movie to Watch má obrovský výběr filmů včetně novinek, klasiků a nezávislých filmů, takže máte na výběr více možností. Aplikaci můžete používat kdykoliv a kdekoliv. Aplikace má velmi jednoduché rozhraní. Stačí kliknout do středu obrazovky. Aplikaci si můžete stáhnout z odkazu v popisu.